přímo na mých očích to klient narval do tady tohohle skútru a auta. Pojďme si povědět, jak to bylo. 2 mladým klukům, kteří mi řekli, že umí jezdit na skútru, jsem skútr půjčil, vyřešili jsme smlouvy, peníze, prostě všechno v pořádku. A potom vidím následující situaci. Jak se chlapec odsud rozjíždí, nezvládá řízení a narvává to semka takhle do tady tohohle skútru. Boom, který to narvalo do auta. Pojďme se podívat teda na poškození, protože mě to samotného zajímá. Zkuste si tipnout v komentářích, co všechno je poškozený. Takže auto, největší škrábanec tady. Máme štěstí, že světlo je v pořádku. I tady je to škrablý, tady takhle jsem mu nechal jízdy čekat, se mi ozve. Skutřík, no a tady je to prasklý vlivem havárie. Některé poškození už tady byly, stejně jako prostý blatník, takže to neřeším, ale z této strany už to vypadá hůř, protože tady to vůbec nedrží, tady je prostě díra. A teďka sám viník havárie, tady je to naprasklý, tady to vůbec nedrží, tady je to lehce škráblý. Člověk si řekne nic moc, že bohužel tady tohle bílého skutříku to není všechno. Tam se stala nejhorší možná věc. Ukážeme si. Vidíte tady ten hezký otisk pneumatiky? Tak to je přesně od toho skutra. No a situace se má teda tak, že ten bílý skutřík má pravděpodobně hnutou vidlici, protože náraz byl čelní, byl ve větší rychlosti, jak vidíte, kolik dílů se poškodilo. A zkoušel jsem to tady na parkovišti, vede mě do stran nalevo, doprava, doleva, doprava. Je to v háji. Je to jeden z mých oblíbených skutříků, který jsem kdy kupoval. A už to má pravděpodobně za sebou, protože tohleto pojistka mi udělá rovnou na totálko. Podělte se v komentářích s vaší bizarní havárií na skutru nebo motorce. Pojďme se zasmát spolu. No, ale to je život, já to budu hlásit na pojišťovnu a jdeme dál. Tak díky všem, kdo se dodívali sem. Budu rád za lajky, za follow. Ahoj.